Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady dneska Petru Mos, ředitelku pražských Raptorů. Tak děkuji, že jste přijala pozvání. Já moc krát děkuji za vaše pozvání. Podcast Fotbal Praha. Jak vůbec vznikla myšlenka založit Raptors? Tak asi řekl bych trošku úplně jinak než s ostatními kluby. Můj manžel je z Anglie a je velký fanoušek Leeds United. Mm-hmm. A jednou, když jsme navštěvovali jeho rodinu v Anglii, tak se s naším synem koukali na fotbal a náš syn jen tak jako prohodil, tati, proč my si jako nemůžeme založit fotbalový tým? No a tak můj manžel je takovej, když se něco umane, tak většinou to dotáhne do konce. Takže to vzniklo tak, že to byla myšlenka našeho syna a můj muž vlastně tady v Praze už měl nějaké kontakty s lidmi, který nějakým způsobem byli součástí fotbalu, nevím, fotbaloví hráči, tak trošku asi věděli o tom, jak to tady chodí, a tak se s nima pobavil a vlastně jsme zjistili, že to není úplně tak náročný ten fotbalový tým nebo klub založit. No, tak jsme ho založili. A jakou roli se v tom teda hrála vy? Protože samozřejmě nevím, jak moc vy jste byla fanoušek fotbalu od začátku. Vůbec. Já jsem k tomu přišla jako slepý k houslím. A tím, že já jsem ta jedna z mála, která v klubu z toho organizačního hlediska mluví česky, tak jsem to musela všechno zařídit. Takže jsem se tak nějak za pochodu učila, jak založit klub, jak zaregistrovat hráče, jak dělat přestupy hráčů a podobně. Takže já jsem s fotbalem nikdy nic neměla společného a pořád se učím. A dá se říct v krátkých krocích, co teda udělat, když se opravdu chce založit úplně od nuly klub v České republice? No, tak samozřejmě je tam papírování nějaký, musíte jít k rejstříkovému soudu, vyplnit nějaký formuláře, ale samozřejmě podstatou je najít hráče. Takže my jsme vlastně, ta myšlenka vznikla v roce 2017, nějaké konci roku a vlastně už myslím v únoru 2018 nebo v březnu jsme udělali nábor. A na ten nábor nám přišlo asi 60 kluků. Sami jsme byli hodně překvapení. A takže vlastně jsme dokázali ten tým založit. Neozývají se vám nějaký lidé, protože chtějí založit tým pro kamarády a podobně, abyste jim dali tu zkušenost? Protože já jsem se hodně krabal v hospodě s kamarádama, ale založíme si vlastní klub, nebudeme to prostě, nepůjdeme nikam hrát, takhle když jsme roztrkaní do více týmů. Určitě. Dás, můj manžel, měl několik takových meetingů s lidmi, kteří, a nejenom tady v Čechách, ale i třeba z zahraničí, že ho někdo kontaktoval. Ale samozřejmě všude je to úplně jiný, takže my můžeme mluvit jenom tady, jak to chodí za Čechy. Ale my jsme vlastně do toho šli úplně s tím, že jsme nevěděli, nedokázali jsme se s nikým porovnat, nevěděli jsme, jasně, jak nám to půjde, jestli vůbec se někam dostaneme. A pro nás vlastně založení toho klubu nebylo jenom o tom si zahrát fotbal každou neděli, ale chtěli jsme vlastně vytvořit nějakou komunitu. A komunitu lidí, která nějakým způsobem smýšlí stejným směrem jako my. Náš klub má určité hodnoty, které si snažíme naplňovat. A postupem času vlastně se k nám přidali lidi, kteří smýšlejí velmi podobně a kteří věří našemu projektu, fandímu a snaží se ho s náma posunovat dál, protože bez těch lidí by to absolutně nešlo. Jsou právě ty hodnoty důvod, proč váš manžel nešel prostě jenom hrát do nějakého klubu nebo nevstoupil do vedení nějakého klubu, který už existoval, ale chtěl si vyloženě opravdu založit svůj vlastní, že ten pohled měl třeba jiný osobitý? Určitě,
Určitě, určitě. Ale jak říkám, my jsme vlastně se neměli s kým poměřit, my jsme nevěděli úplně, do čeho jdeme. Takže jsme do toho vlítli předníma nohama. Ale určitě to bylo tak, že vlastně jsme chtěli, nebo manžel, ta hlavní myšlenka byla založit něco, co je nám blízký a v co my věříme. Tým je založený na zahraničních hráčích. Je to vyloženě třeba nějaká podmínka, nebo jako i v té komunikaci tomu náboru to tak bylo, nebo je to absolutně tak? Absolutně ne. A bohužel, my říkáme, spousta lidí kolem nás to tak vnímá, ale určitě to nebyl žádný záměr. Já si myslím, že to je hlavně tím, že naší vlastně komunikačním jazykem je angličtina. A proto věřím, že třeba někteří lidi z Čech mají nějakou bariéru, který naprosto já rozumím, protože jsem si tím taky prošla, když jsem se učila anglicky. Ale naším záměrem určitě nebylo založit nějaký zahraniční tým, ale vyplynulo to tak nějak přirozeně, ale určitě v našich týmech máme Čechy, například v ženském týmu je spousta holek z Čech. V mužském týmu ne úplně, ale také máme zástupce z Čech, ale vlastně jedním z takových hodnot našeho klubu je diverzita, rozmanitost. My jsme otevřený komukoliv a proto určitě budeme rádi, když se víc Čechů k nám přidá. A musím říct, že ti, kteří tu odvahu měli, i když třeba na začátku si říkali, tyjo, já nevím, jestli mi to půjde, jestli budu rozumět, tak postupem času vlastně třeba přišli a říkali, že mě to strašně pomohlo, jo? Že na začátku ten ostych je třeba nějaká ta bariéra, ale vždycky někdo v týmu třeba umí, nebo máme třeba bilinguální lidi, kteří mluví oběma jazyky. A takže naopak to třeba vnímali jako velký přínos. Takže už tam trošku zní třeba i čeština, nebo je to vyloženě pořád, jakože i ty trenéři chtějí jako mluvit anglicky, aby všichni tam měli tu angličtinu jako první jazyk? Tak trenéři, zrovna co se týká trenérů, tak ty česky nemluví vůbec, takže co se týče tréninku, tak ty jsou teda v angličtině, ale co se týče vlastně komunikace s hráči, tak když je potřeba se na něčem dohodnout, tak určitě tam třeba, jak říkám, někdo je, kdo dokáže přeložit nebo pomoct. Ale myslím si, že velmi rychle lidi vlastně takový ty základní pokyny v tom tréninku pochytají a pak vlastně už je třeba slyšíte, jak na sebe i na hřišti křičí v té angličtině. Tak je to dobrá výuka i pro ty Čechy, jako přesně tak, se můžou přesně učit anglicky tak. Rovnou. Určitě, určitě ano. Podcast Fotbal Praha. Když veme to fungování klubu v normálních týmech, většinou mládež platí nějaké příspěvky, občas mají nějakého partnera, vy na webu máte taky nějaké partnery, tak jak funguje třeba financování takovéhle klubu? V začátku to asi nebyly takové peníze, ale čím větší jste, tak určitě už ten rozpočet nějaký musí být, tak jsou tam nějaké příspěvky, jsou tam nějaký partneři, jak fungujete tady v tom směru? Finančně je to velmi náročný, to musím říct. My zatím nemáme žádné sponzory. Vlastně veškerý chod klubu hradíme vlastně já s manželem. Ale máme akademii, jak jste zmínil, takže tam určitě členské příspěvky máme, takže to nám finančně určitě pomáhá. Každopádně to v žádném případě nepokryje všechny náklady, které máme. Takže my určitě hledáme sponzory, ale znova bych opakovala to, že ty sponzoři musíme se nějak souznít a vidět věci podobně. Takže nějaký zájem tam třeba byl, ale nedohodli jsme se. A určitě, když by někdo měl zájem, tak jasně. Budeme rádi. Zakotili jste na Zličíně úplně od začátku své existence. Proč zrovna tam? Jak jste říkal na začátku, co to všechno obnáší, tak nábor a pak najít to místo. A jak asi všichni tady v Praze hlavně vědí, tak těch míst tady je velmi málo. A my jsme kontaktovali, řekla bych, docela hodně klubů a ptali jsme se, jestli někde by pro nás místo nebyly.
A až teprve z Ličín pan Miller byl ochotný nám otevřít své brány a pustit nás tam. A my jsme za to strašně vděční a vlastně z Ličín i jako klub nám strašně pomohl i v tom právě našem chodu, protože, jak říkám, my jsme nevěděli vůbec nic. Takže z Ličín nám nepomohl jenom v tom místě, kde jsme mohli působit, ale i vlastně na nějaký tý klubový úrovni určitě. Zakotvili jste tedy na západě Prahy. Byly varianty, že budete úplně někde jinde, třeba i na východě, nebo jste směřovali tímhle směrem? Spíš jsme směřovali na tu Prahu 5, protože my tam i bydlíme, takže pro nás, takže jsme hledali něco, aby jsme to neměli přes celou Prahu, ale vlastně postupem času, tím, jak se rozrůstáme, tak samozřejmě nám to místo nestačí a Zličín sám o sobě má spoustu týmu, takže ten prostor mají krásné zázemí, ale samozřejmě ten prostor je tam omezený, takže my jsme se museli začít koukat někde jinde a samozřejmě pro každý klub je důležitý mít svoje zázemí a my vlastně to hledáme už od začátku, kde nějaké místo, kde bychom mohli mít ten domov pro náš klub a kde bychom ho mohli rozvíjet, protože pro nás je obrovsky důležitá akademie a potřebovali jsme pro ní najít nějaké místo, takže my teďka působíme ve vícero místech s dospělými na Zličině, s dětmi na Praze 10. A kde na Praze 10? V Malešicích. Takže jako na Slavii Malešice, která... Je to hřiště jakoby schovaný. Ano. Když jdete na Štěrboholi, tak v podstatě tam je jako Slavia Malešice, bývalý klub. No, SK Malešice, je tam vlastně i lacrosse, takže zatím tam působíme a snad tam i budeme působit nadále. Ale máme i nějaká hřiště vlastně tady na Praze, na Praze 6 v Nebušicích a působíme i v nějakých prostorách mezinárodních škol. Takže je to opravdu logisticky dost náročný a je to náročný i třeba co se týče té akademie i pro ty rodiče, protože když pak musíte do různých míst... Tak Malešice Zličín to je opravdu 40 minut autem, ještě při dobré dopravě. Je to opravdu těžký, takže my opravdu se snažíme najít nějaké místo, ale je to obrovsky těžký. Nějaká vize teda, kde by to mohlo být, jestli tady někde na Praze 5, jakože byste si koupili pozemky a postavili, nebo si vzali bývalé hřiště, jaká je ta cesta? Těch možností a toho, co jsme zkoušeli, je spousta. Samozřejmě jsme hledali hřiště, které nebyly používané, ale vždycky to nějak nevyšlo. V těch Malešicích vidíme, že tam bychom se snad mohli už usadit. A zatím vlastně to hřiště funguje pro naši akademii a z dlouhodobého hlediska bychom tam chtěli přesunout i dospělé týmy, ale to je otázka let, protože tam je potřeba vybudovat nové zázemí a to prostě i finančně je velmi, velmi náročné. Brzdí vás to třeba natolik, že musíte třeba odmítat nějaké hráče, že už nemůžete založit další mládežnický nebo dospělý tým, protože už byste neměli kde hrát? Do té doby, než jsme začali působit v Malešicích, určitě, protože vlastně my jsme působili v několika lokalitách kolem Prahy, neměli jsme žádnou tu základnu a vlastně třeba v zimních měsících jsme se museli přesně úplně někam jinam a ztratili jsme nějaké děti z akademie. Takže jsme začínali několikrát. Takže ty Malešice nám teďka umožňují tu akademii rozvíjet, ale samozřejmě jedno hřiště taky není nafukovací, takže uvidíme, jak dlouho nám to tam bude stačit. A tam fungujete úplně sami, tam teda už ten malešický klub nefunguje? Tam zatím fungujeme úplně sami, ano. Je to trošku masochismus, jo? Protože vy musíte počkat, až nějaký klub třeba opravdu přestane fungovat a vy v podstatě budete mít možnost mít ten areál. No, je to takový až smutný, bych řekla, protože samozřejmě nikdo nechce brát někomu jinému jeho zázemí, určitě ne. Ale bohužel ta situace je dost závažná s tím. Samozřejmě Fatscher o tom stále mluví. Takže je to bohužel tak, no, že opravdu člověk čeká, kde se uvolní nějaký místo.
Na rovinu. Že to 7 let, kdy ta myšlenka vznikla. Bylo nějaký období, kdy jste si říkali s manželou, nebo vy jste říkala manželovi, nebo on vám, hele, stojí nám to vůbec za to, jako koukej, kolik s tím je práce, starostí, překážek, protože věřím tomu, že to musí být neskuteční práce, hlavně asi kvůli těm hřištím. Neřekla bych, že bychom došli až tak daleko, že bychom řekli, teď s tím seknem. To určitě ne, ale samozřejmě jako každý klub si prochází i složitějšíma situacema, ať je to třeba mezi hráči, anebo i finančně, to určitě ano, ale vždycky nás vlastně udržela taková ta rodina, kterou jsme tam vytvořili, vlastně opravdu ta skupina lidí, která v tom klubu je, je úžasná a to nás vždycky tak nějak hrozně podržilo. Když jste teda trošku rozesetý po Praze, když si vezmete třeba, když se setkáváte někde nějaký místo, T-building, tak kde to teda je teď? Kde jste teď doma? V těch Malešicích asi určitě, protože to je taková to zázemí, kde opravdu můžeme působit od rána do večera. Jo, protože doposavať jsme vlastně byli vždycky limitovaný nějakýma těma pronájmama a když někdo měl místo, ale ty Malešice nám jsou vlastně opravdu teďka k dispozici od rána do večera, takže když nějaká takováhle akce se děje, tak určitě tam. Reptoři jsou stále víc vidět i díky svým výsledkům. Ženské týmy jsou hodně dobré, bych řekl, opravdu už jako na úrovni skoro těch blíží se k těm top týmům. Muži jim těsně utekl postup do přeboru. Tak je tam i cíl tady v tom směru, že třeba chcete někam postupně se dostat s těmi dospělými nebo i mládežnickými týmy? Určitě, kam to půjde, tak tam se budeme chtít dostat. Co se týče těch fotbalových cílů, tak jestli někdo četl nebo poslouchal nějaký rozhovory s mým manželem na začátku při založení klubu, tak jeho vize byla vždycky dostat se na tu národní úroveň. S ženama se nám to už podařilo, jsme v druhé lize, úžasný úspěch, co holky vlastně dokázaly. A samozřejmě u mužů je to mnohem složitější, ta cesta je delší, ale určitě půjdeme, co nejdál to půjde. Jste komunita, přesto už se vám stává, že vám přetahujou hráče, oslovujou hráče, protože přece čím víš, tím lepší hráči. S tím se taky setkáváte už. Určitě. A já musím říct, že vlastně si uvědomujeme, že na obou stranách, jak u mužů, tak u žen v týmech máme hráče, kteří by velice jednoduše mohli hrát ve vyšších soutěžích. Ale to, že naprostá většina s námi zůstává, je pro nás nějaký testament toho, že asi něco děláme dobře a že ani pro ně to není jenom o tom fotbale, ale že to je i o nějakém tom pocitu někam patřit a jít, když jdu na ten trénink, tak se na něj těšit. A vlastně máme takový pocit, že i když by mohli hrát výš, tak naopak oni chtějí pomoct nám se tam dostat, takže si toho moc vážíme. Uvažovali jste třeba i o nějaké spolupráci s těmi top kluby, protože třeba na té ženské sféře samozřejmě Sparta Slavie dominuje a samozřejmě extrémně si bere ty hráčky ze všech ostatních týmů, kor v Praze. Tak je tam třeba vize nějaký spolupráce nebo jste s nimi v kontaktu? Určitě jsme s nimi v kontaktu. Všechno je teprve v začátcích. Určitě si myslím, že pro obě strany dává smysl hlavně spolupracovat na úrovni akademií, protože tam vlastně, tam je ta mládež, tam odtamtať pak budeme moc čerpat do těch týmů dospělých. Takže určitě komunikujeme a těšíme se na jakoukoliv spolupráci s nimi. Vy jste nejvíc zapojená i v takových těch situací, kdy vám někdo zavolá z klubu, řekne, hele, tady potřebuji češtinu, hele, tady ty úředníci se nebudou bavit anglicky, tak tady ty situace, pořád jich je hodně, kdy musíte opravdu si ten telefon vy a s tou češtinou pomoct. Já někdy, když někdo mému manželovi zavolá, tak jenom přijde, strčí mi telefon do ruky a já to pak nějakým způsobem se snažím vykomunikovat. Ale to už asi k tomu patří a samozřejmě ta snaha i mého manžela, i spousta lidí vlastně z týmu se naučit česky vždycky byla,
ale není to jednoduchý. Podcast Fotbal Praha. Mluvili jsme o těch výsledcích, muži bojovali o postup do Přeboru, nakonec jim ten postup unikl, tak bylo to velký zklamání. Tak určitě ano, určitě si myslím, že pro kluky určitě toho chtěli dosáhnout a byli strašně blízko, vlastně se jednalo o posledních pár zápasů, kdy opravdu nám to nevyšlo, chyběli nám nějaký klíčoví hráči v těch posledních zápasech, ale myslím si, že hlavně se tam projevila únava po sezóně, protože kluci obrovsky makali celý rok, vlastně my se účastníme s klukama mezinárodního turnaje Phoenix Trophy, takže oni ještě vlastně navíc měli zápasy v rámci tohoto turnaje. A to si myslím, že se ke konci vlastně projevilo i v té únavě a nedotáhli to do konce, ale co nás nezabije, to nás posílí, takže máme motivaci do této nadcházející sezóny určitě. A nestane se teda, že už půjdete po nějakých prioritách, kde si hele, teď chceme postoupit, nevím, mezinárodní turnaj bude hrát B tým a podobně, už jako i takhle přemýšlíte? Určitě naším cílem je postoupit a rádi bychom postupovali přímo z prvního místa. Ale určitě chceme i nadále působit v tomto turnaji už čtvrtým rokem teďka, protože nás to posouvá i fotbalově, protože se vlastně setkáváme s týmy z celé Evropy, poznáváme jiné hráčské styly a pro kluky bych řekla, že je to takový vlastně obrovský zpestření toho fotbalu, protože zase zažijí něco úplně jiného, vidí, jak to funguje jinde a hlavně i hráčsky, jak jsem říkala, si myslím, že je to posunuje dál. Jak se stane, že jste součástí tohle turnaje a vůbec celkově jste v nějaký teda i třeba evropský světový komunitě nebo spolupráci právě tady dnes, protože vím, že nějaký trenéři dokonce teď vyrazili do Sevilly na nějakou stáž. To nás teprve čeká. To vás čeká teprve. Ano, to nás teprve čeká. My jsme vlastně zažádali o evropský grant přes Erasmus Sport Plus. A získali jsme ho, takže se nám podařilo to, že 10 našich trenérů, jak z mužské, tak ženské akademie, vlastně vyrazí do Sevy a budou tam pozorovat, jak to dělají tam a určitě se budeme mít co učit. Jak z té akademie, tak z ženského týmu, tak z mužského, vlastně trenéři pojedou tam a vlastně Sevilla už má propracovaný velmi detailně program právě edukační. To je Football Club Sevilla, teda FC Sevilla. Ano. A už jsme s nimi vlastně měli několik videohovorů, kde si to vlastně plánujeme. A oni vědí, co dělají, takže oni už vlastně mají ten program víceméně připravený, akorát ho vždycky se snaží trošku upravit na potřeby toho daného klubu, který ho bude navštěvovat. A co se týče té spolupráce mezinárodní, tak tomu Phoenix Trophy jsme se dostali úplně jednoduše, abych řekla, mě přistál v e-mailu e-mail právě od organizátora, kdy vlastně v tom prvním ročníku hledali týmy z Evropy. A tak jsme se o tom doma pobavili a víceméně nás to nadchlo. Phoenix Trophy zastává víceméně stejné hodnoty jako my a snaží se propojit a spojit týmy vlastně podobně smýšlející. Takže nám to přišlo jako výborný fit. A takže jsme se do toho zapojili a tím, že vlastně manžel má dost konekcí i v zahraničí, tak se snažíme právě komunikovat i s nějakými kluby v zahraničí. Dokonce teďka komunikujeme s dvěma organizacemi, jedna z Ameriky, jedna z Anglie. Snažíme se navázat nějakou spolupráci s nimi a pokud to vyjde, tak
to náš klub posune, myslím si, úplně do jiného levelu, než jsme teďka. To znamená i s výměnama hráčů třeba na zkoušku a podobně. I tak, ale jsme teprve v začátcích a samozřejmě toto jednání a komunikace trvá dlouho, takže uvidíme, jestli to všechno dopadne. Za ten krátký čas jste už v podstatě na hranici pražského přeboru, což už není vůbec špatná soutěž, tak je tam ta vize opravdu dostat se i s tím A týmem třeba, nevím, na nějakou třetí ligu, ale pak už to o to víc bude o tom zázemí. Přesně tak, tam my určitě ten cíl je. My v rámci 3 až 5 let bychom se rádi dostali do divize alespoň a pak můžeme postupovat dál, ale jak říkáte, jde to ruku v ruce s tím zázemím a už vlastně třeba druhá liga žen, tam ty požadavky na to zázemí, už je to úplně něco jiného, takže zatím to nemáme, takže máme trošku strach z toho, že nás to bude brzdit, ale zatím nás nic moc nezastavilo, takže se budeme snažit jít dál a pokračovat, jak budeme moct. Pořád to jde i na téhle úrovni, že ty hráči vám jdou z té akademie, ty, co se sami přihlásili, nebo už tam začíná nějaký scouting a vyhledávání zajímavých hráčů, který vás posílí? Tak co se týče akademie, tak to je většinou o tom, že s náma ty děti chodí. Máme tam spoustu cizinců také, ale i spoustu českých dětí. Ale co se týče vlastně dospělých, tak určitě tam je i nějaký ten scouting a asi to děláme velmi podobně jako všechny ostatní kluby. Podcast Fotbal Praha. Už jsme to tady naznačili, než jsme začali natáčet. A to jsou ty emoce. Přece jen zahraniční tým, jsou tam i nějaký hráči třeba z jihu Evropy, tak ty emoce tam jsou. Já jsem proti Raptorům několikrát hrál, takže to vím, tak jak s tímhle pracujete? Také se učíme za běhu a snažíme se s hráčema pracovat v tomhle tom, protože, jak říkáte, každá ta národnost má jiné návyky, jinak s těma emocema pracuje. Ale zase to jde vlastně ruku v ruce s těma našima hodnotama, takže určitě nejsme perfektní, určitě, jak sám ze svých vlastních zkušeností víte, tak z naší strany tam ty emoce někdy jsou, ale vlastně po zápase se pak snažíme s těma hráčema mluvit a pracovat tak, aby se to nestávalo, protože určitě se nechceme takto prezentovat a je to třeba i vůči rozhodčím a to už si myslím, že se nám podařilo tak nějak eliminovat, ale samozřejmě ty emoce tam pořád jsou. Ale pracujeme s hráčema, snažíme se to vylepšit. A už byli i hráči, s kterými se třeba museli rozloučit, nebo vyloženě už to bylo, jako, že to nejde prostě. I tak to bylo. Nebylo jich moc, řekla bych 1, 2, 3 možná, ale museli. Když otočíme tu minci, soupeři, české prostředí, nový tým, většinou zahraničních hráčů, jaké tady jsou reakce? A třeba klidně pojďme do nějakého extrému, protože víme sami, že Češi taky nejsou často jednodušší na spolupráci a komunikaci, tak jak tam to funguje? Určitě jsme v takových situacích byli. Určitě zažili jsme situace, kdy někdo křičel naše hráče, opice, jeďte zpátky do své země a podobně. I v těchto případech se snažíme s hráčima pracovat, protože samozřejmě někteří už takové zážitky bohužel měli, pro některý je to poprvé, takže se jim snažíme se podporovat, ale myslím si, že nebo máme pocit, že se to zlepšuje. Nevím, jestli to je tím, jak postupujeme výše, tak ty kluby třeba i mají taky větší zkušenost se zahraničními hráči třeba kolem nás. Věřím, že každý klub má alespoň jednoho, takže už to není taková rarita. A my jsme určitě nebyli první tým cizinců tady v Praze. Jsou tady jiné týmy, které jsou složeny jenom z cizinců.
ale věřím tomu, že je to i vlastně edukací ze strany FACHRu, protože je vidět, že FACHR se snaží vlastně veškeré tyto situace opravdu řešit a zasáhnout a penalizovat. A myslím si, že je to dobře, protože tohle určitě na hřiště nepatří. To, že někdy je někdo sprostý a tak, tak to... Neříkám, že jsem si už zvykla, jasně, ale to prostě tak je, ale tohle na hřišti ani mimo hřiště nemá co dělat. A bohužel, a což mě úplně šokovalo, jsme se s tím setkali v akademii. A tam prostě je potřeba s těma dětma pracovat, protože samozřejmě ty děti to nemají ze své vlastní hlavy, takže tam... A tam je to ty rodiče, ne? U hřiště a tak dále, to jako taky se může stát. No, jako... ale i mezi hráči. Mm-hmm. Je to bohužel i mezi hráči. Od rodičů si myslím, že jsme se s něčím takým nesetkali, ale bohužel to bylo. Ale jak říkám, cítíme, že se to velmi zlepšuje. A samozřejmě se snažíme to vidět i z té druhé strany, protože ani třeba když člověk jde do kabiny rozhodčí a teď nemluví česky, tak pro ty rozhodčí je to náročný, že jo? A my jsme ti, kteří potřebují s nima komunikovat, ne? Oni s námi. Jasně. Takže se snažíme vždycky tam třeba někoho poslat, kdo mluví česky a víme, že to ani pro tu druhou stranu není jednoduchý. Jsem rád, že se to zlepšuje, to jako velmi rád slyším. A když si vezme třeba úplně ten začátek, tu první sezónu, tak tam to byl takový ten největší extrém, jako co tady chcete, tyjo, a... No, jako setkali jsme se s tím a asi jsme byli vnímaní jako něco nového a samozřejmě... Jiného. A jako ty začátky byly náročnější určitě, ale i v tom, že my jsme nevěděli, jak na to třeba reagovat a třeba docházelo i k takovým situacím, kdy prostě, když to bylo vůči určitému hráči, tak ten prostě pak na hřišti vybuchl, což mu člověk nemůže mít za zlý samozřejmě, ale takové situace tam na začátku byly. Ale, jak říkám, mění se to a už s tím umíme i lépe pracovat. Když se vrátím do roku 2017, do Leedsu, do Anglie, tak napadlo by vás, že ne. Ta myšlenka opravdu vykvete do takovéhohle výsledku? Určitě ne. Já si pamatuju, když měl nějaké ty první meetingy o tom, jak bychom to mohli udělat, tak jsem si říkala, OK, tak něco z toho bude. A pak najednou byl ten nábor, kterého jsem já se taky účastnila. Nestačila jsem se divit, kolik vlastně lidí se nám tam ukázalo. Když mám poslední otázku, název Raptors Prague, tak jak vzniknul, nebo kde vznikla myšlenka k tomhle názvu? To je daleko od Leedsu. No, to je. A je to taky od našeho syna, protože když přišel s tou myšlenkou, tak se ho manžel ptal, a jak bychom se měli jmenovat, a on v tu dobu hrozně koukal na Jurský park. Aha, dobře. Takže to vzniklo úplně takhle. Super. Tak já moc děkuju, že jste přijala pozvání. Já děkuju. A budu držet palce, jak z hřišti, abyste měli kde hrát, tak aby se opravdu povedl třeba ten postup do přeboru hned příští rok. No, doufejme. Já moc krát děkuju. Podcast Fotbal Praha.